Takže zdar. Chystám se na takovou menší akci. Dneska je už teprve svatý Štěpán, znamená 26. prosince. Ale já jako se chystám do hranic za návštěvu k tetě, tak si bych se chtěl s bratancema trošku zastřílet. Tady mám připravených pár věcí. Takže máme tady prskavky, které teda nebudu střílet s něma, to mám na živý batlán drahotuž. Pak tam uvnitř je schovaná padáčková raketa. No a tady máme římanku klasickou od firmy Piroco, 20 ranou. Pak tady jsou nějaký mini black petard, piráti, klasické black petard, labomby a migy. A piko piráti si vidíme kobereček. A pak tady mám škrkátko na petardy, ještě budu brát zapalovač. Takže taková mikrovýbava, jenom tak lehce, jakože si zaboucháme. Takže dneska bude asi první video s předsedovatelskou pyrotechnikou. Tak, římská svíce. Konec. Padáčková raketa zelená. Nezapadla se světlice, bohužel. Škoda. Takže kopereček z Piko Pirátů. A jdeme ho odpálit. Přitlač. Mám moc blízko tenhle ten. Tam mini black je silnější dokonce ještě. Hází to dál trošku. Oh. Byla rána. Byla ta moje? Ne, teď teď až byla moje. Jak psi jsou hovada. Psi? Oni si říkají všechno. Máš ještě? Tak ten zazněl. Ten zazněl. Neboj se přitlačit. Poslední. Poslední, jo?
Ej. Tak já mám taky poslední. A jeb, jeb. Tak, nová La Bomba. Petarda o ničem. Šla blízko poměrně. A nebude moc silná. A starší bouchala dvakrát tolik. Tak, La Bomba po druhé. Oh. Jo, to byla silnější trochu. Ta druhá. Mega petarda.